Dneska jsem tady společně s Kubou. Čau. Čau, čau. No, hlas má jak blbek. Teda co? No, takže my si jdem zahrát 3 hry zoba, že je to tak. Jo. Ale nejdřív vám tady něco střihnem. Takže čuste, už jsme to udělali tady s Kubou, že jo? Jo, spousta utrpení. No, jo. No, takže já si tady jenom něco vyzvednu a můžeme jít rovnou na první hru, že jo? Mhm. Tak, dávám ready. No jasný. No a už jdem do hry. Šani. A to je poprvé, co jsem si pozval hosta, že? Takže musíme to dát tady. Tam půjdem. Počkej. Počkej. Náš tým je velký. Já nevěděl, že hrám takhle v týmech. Takhle v obru. Já to měl vědět. No hlavně, že máš tak namakaný účet. Já jim to čmají. Já jsem jim to čmají. Hej. Hoši, kámo, pomozte mi, ne? Kde seš? Ty Já- šel úplně od nás. Já jdu za váma teď. A jo, dobrý, máš štěstí. No, takže bum. Já to tady jdu, bum. No, takhle. Náš tým jako už je. Kámo, tak tuto shotgunu chci. Kámo, já už mám 2 zlatý věci. Já mám všechno. Já mám jednu bronzovou, jinak všechno stříbrný. Já mám taky jednu bronzovou a jinak všechno to zlatý. Bacha, ještě Já bych si spíš dala bacha na jednu. Bum. Kámo, ne, burcí. Musíš odvést? Kámo, úplně jsem je... Ne! Hoši, ne! Alberta, Ano. tak my jsme dostali. Teda aspoň já. Já už jsem dead. Já taky. Tak dáme continue, exit. Ale počkej, já tam chci dát duo. Hoši. Jakože jenom my dva, jo. No, jako jo, no. Jak chceš. Jako, potom by to jako bylo. Kámo, teďka si tady jdu něco otevřít, kámo. Doufám, že mi tam někdo padne. Tak počkej, ukáž. Kámo, tap? Ne, Nic moc. nic, no. Jak jsi to věděl? Takže mě z toho taky nic nepadá. Je to prostě celkem... No, tak já si jenom upgradenu Nixe a můžeme jít na další hru. Takže co ti padlo? Nic. Jenom upgrade na Nixe. Tak to je celkem ke 2 věcem. Nemusíš je tady jmenovat. Já je ani jmenovat nechci. Jo. Oni tady totiž nejsou 2v2. Počkej, já si můžu udělat tady to? Hoši. Tak co? Jeden. Doufám, že ho hnedka nefitnu. Dobře. Kámo. Tady nemůže být. Si myslím. Tady nebude. Já dobrý. Tady není. Kámo. Já jsem Mustafa. Mufasa.
To bych byl rád. Kam já jsem takovej typař. Já ho prostě nefitnu. Já ho fitnu. Kam já se ho za chvilku fitnu. Dobrý, on tady nebyl. Tady není. Dobrý. Tady to minule bylo dobrý. Nevadí. Chytl mě. Ale já si to dám, protože to stejně nehraju. Takže. Nic. Nedal jsem to. No nic. To se stává. Chybovat je lidské. No zase budem ve velkém týmu, jo? Ale to ještě božské. I'm ready? Jo. Nebo si dáme poslední hru, protože se nám to tak trošku protáhlo. Ta video, že? No, to se to protáhlo. Nic neříkám. Jakož nic. Jaký? Jo a nikam neklikej, jo, aby jsme tady byli všichni pohromadě. Chybovatel lidská. No, jenže ty chybuješ až moc. Ale odpouštět je božské. Ty vole hned ze začátku mezi námi nějaký. Ale prej odpouštět je božské. Jo, to teda jo. Když odpouštím já, tak je to až moc božské. Dostal si lékárničku díky tomu, že jsem ti ji vyhantil. Nemáš zač. Pum! A pum! Majznýho! Joffrey! Jo. Yes. Okay. Já už mám to. Luk. Hezký. Dobrý. Já mám všechno bronz. Pomoc! Musí! Yes, kill. Kill, kámo. Já absolutně netuším, kde seš, ale asi dobrý. Kill, kámo. Já už Kill. mám. Kill. Já si musím dát lékárničku. Jako já si asi musím dát taky, nechci kecat. Ty vole, tak ten mě hezky trefil, jako. Můžete jít za náma, jo? Nechcete jít spíš za náma? Jakože ani mě to nenapadlo. My to tady s Davidem Jokou a s Ninjou, to tady jako... Já jsem tady s nějakým Adbelem Malkem. Kámo, jako... bacha, Ninjo. Hoj. Hoj, jak jsem ho teď zničil. Hoj. Tady toho, no. Jsem hezky zničil. Hele, zóna zatím je. Ty máš, já taky. No, protože když to jeden se bere, tak a budeš jako poblíž, tak potom... OK. Teď jsem byl hodně pod tlakem. Tak vy tam máte ale docela fajky. Jo, my máme hroty. No já ho tady, toho. Ty jsi dead? No jasný, já chci byl. No ty jsi... Já skoro vždycky. Ty jsi... Já skoro vždycky, hele. Já to mám na pohodičku, já to moc nehraju. Sice jsem si to stáhl, ale nehraju to moc. Já jsem dead. GG. Nejseš jediný. OK, tak dneska jsme... počkej, ještě poslední na otevíračku. Kámo, to dám, ne? Ne, já si to nemůžu. Ne, já si dám speed up. No, po reklamě. No, dobrý. A kámo, a pojď, ťuknu. A musí to být. Jo! Ďuk! Nemůžu. Je to tam! Takže ty si dáš Ďuka. Ďuk!
Ty z tebe voné jako... No, takže hoši, tohle bylo všechno pro tohle video a my se tady loučíme společně s Kubou. Čau. Čau.